To je naprosto úžasné, Kate. To je obrovské. Ale teď jsme teprve u vchodu. Bude to mnohem větší. Slyšeli jste někdy o jeskyni tak obrovské, že má vlastní džungli? Vytváří si vlastní mraky a dokonce i vlastní počasí. Může to znít jako z filmu, ale to, co vědci objevili o vietnamské jeskyni Son Doong, upoutalo pozornost celého světa. Tato jeskyně je již známá jako největší jeskyně na Zemi, ale nedávný objev její záhadu ještě prohloubil. Pod hustým lesem vědci objevili známky uzavřené jeskyně, kam se pravděpodobně žádný člověk nikdy předtím nedostal. Když začal první výzkum, narazili na několik věcí, které překvapily i samotné odborníky. Atmosféra, UV-nitř, jedinečný ekosystém a několik znaků, které vyvolaly mnoho nových otázek. Co by se mohlo skrývat uvnitř místa, které zůstalo po tisíce let uzavřené? Je to jen mimořádná přírodní jeskyně, nebo se za ní skrývá záhada, které stále plně nerozumíme? Ale to UV-nitř našlo šokovalo celou vědeckou komunitu. Povíme si také o otázkách, na které vědci stále nedokázali plně odpovědět. Než se ale do toho všeho podrobně pustíme, nezapomeňte se přihlásit k odběru kanálu. Vietnamský národní park Phong Nha Ke Bang je považován za jedno z nejpozoruhodnějších míst na světě. Nachází se zde husté lesy, impozantní hory a nespočet jeskyní rozprostírajících se podzemí. Mezi nimi se skrývá Hang Son Doong, která je dnes uznávána jako největší jeskyně na světě. Její velikost je tak obrovská, že se do ní v některých částech snadno vejde i 40patrová budova. Nejenže jeskyně má svůj vlastní ekosystém a díky vlhkosti a teplotě uvnitř si dokonce vytváří vlastní oblaka. Po mnoho let se vědci domnívali, že téměř všechna hlavní tajemství této oblasti byla odhalena. V roce 2023 během nové mapovací mise příběh náhle nabral nový směr. Geologický tým studoval podzemní strukturu pomocí moderních technologií. Během průzkumu satelitní data a skeny odhalili obrovský prázdný prostor, který všechny odborníky překvapil. Zpočátku tomu nikdo nemohl uvěřit. Když byla oblast znovu naskenována lidarovým skenerem, systém nedokázal prázdnou sekci správně přečíst. Na první pohled to software považoval za chybu, protože nikdo neočekával tak masivní dutý prostor. Když však byly porovnány různé sady dat, ukázalo se, že podzemí skutečně existuje velmi rozsáhlá neznámá část. Nejzajímavější na něm nebyla jen velikost, ale i struktura. Jeskyně se obvykle tvoří po miliony let vodní erozí, takže jejich chodby jsou obvykle nerovné, klikaté a mají různé tvary. Struktura, kterou jsme zde viděli, však vypadala neobvykle. Několik úseků se jevilo téměř kruhových. Některé tunely měly překvapivě jednotnou šířku a ozvěny vracející se během skenování se také lišily od normálu. Zdálo se, jako by se zvuk odrážel od úplně jiného typu struktury. Všechny tyto znaky vzbudily ještě větší zvědavost vědců. Nyní existoval jen jeden způsob, jak zjistit pravdu. Dostat se na místo a na vlastní oči se přesvědčit, co se skrývá pod zemí. Poté začaly přípravy na speciální expedici, které se účastnili geologové, geofyzici a několik dalších odborníků. Nikdo netušil, že je tato mise zavede k záhadám, o kterých se mu ani nesnilo. Jak se vědci přibližovali k nově objevené oblasti, uvědomili si, že dostat se dovnitř nebude vůbec snadné. První průzkum ukázal, že jeskyně byla po masivním zřícení skal před tisíci lety zcela uzavřená. Předpokládá se, že od té doby do něj žádný člověk nikdy nevstoupil. Proto nikdo neměl žádné potvrzené informace o tom, co se uvnitř skrývá. Ale příběhy vyprávěné vesničany žijícími v okolí stále přitahovaly pozornost vědců. Podle nich bylo toto místo prokleté. Tvrdili, že se mu divoká zvířata vyhýbala a mnohokrát dokonce i ptáci při přeletu náhle změnili směr. Vědci tyto příběhy zpočátku považovali za místní folklor, ale později se rozhodli je sami prozkoumat. Začal průzkum dronem a odhalil několik známek, které donutily všechny se zamyslet. Termovizní kamery ukázaly teplo vycházející z uzavřené jeskyně. Nejpřekvapivější bylo, že do oblasti nedosáhlo žádné sluneční světlo. Nebyly nalezeny žádné důkazy o magmatu a nebyl nalezen ani žádný geotermální zdroj. Odkud tedy teplo pochází? Nikdo neměl odpověď. Když tým konečně dosáhl první komory, teplota klesla během několika sekund o téměř 15 degrádů. Zároveň z trhlin v zemi stoupaly lehké proudy teplé páry. Téměř se zdálo, jako by celá jeskyně pomalu dýchala.
Dokonce i ozvěna uvnitř byla neobvyklá. Místo, aby se zvuk odrážel zpět, zdálo se, že je vtahován hlouběji do jeskyně. Někteří odborníci se domnívali, že by mohly být propojeny dva samostatné jeskyní systémy a tvořit takzvaný dvouvrstvý jeskyní systém. Ale když byla všechna měření provedena znovu, žádná z dat této teorii neodpovídala. Několik částí jeskyně vypadalo tak jednotně a vyváženě, že spíše připomínaly přesný inženýrský návrh než přírodní útvar. Mezitím senzory zaznamenaly ještě něco zvláštního. Každých 26 minut se objevovala lehká vibrace v přesně stejném rytmu. Nevypadalo to jako malé zemětřesení ani jako běžná geologická aktivita. Vzor se opakoval ve stežných intervalech, ale žádný odborník nedokázal vysvětlit, co ho způsobuje. Jak vědci postupovali hlouběji do jeskyně, narazili na místo, které si nikdo nepředstavoval. Vysoko nad nimi se nacházelo několik velkých přírodních otvorů ve stropě, kterými dovnitř pronikalo sluneční světlo. Tyto otvory fungovaly jako přirozená střešní okna. Kvůli nim se měkké denní světlo dostávalo stovky metrů pod povrch, takže celé místo vypadalo jako jiný svět. Největším překvapením bylo, když si tým uvědomil, že jeskyně obsahuje mnohem víc než jen kameny. Uvnitř rostl kompletní podzemní deštný prales. Obklopovaly ho husté rostliny, bujná zeleň a vlhké prostředí. Ve vzduchu se tvořily drobné obláčky a na některých místech dokonce padaly lehké kapky podobné dešti. Pro vědce to bylo jasné znamení, že jeskyně má svůj vlastní ekosystém a dokonce i svůj malý meteorologický systém. Jinými slovy, jedná se o soběstačnou biosféru, která není zcela závislá na vnějším světě. Tenká VRS-2 MLH se vznášela nad mnoha částmi jeskyně. Mezi mechem porostlými skalami rostly obří kapradiny. Na několika místech vědci také objevili houby, které vydávaly slabou modrou záři. Celá scéna vypadala jako ze sci-fi filmu. Vietnamská botanička Dr. Le Tai Min a její tým shromáždili vzorky rostlin z jeskyně. První analýza ukázala, že téměř % rostlin neodpovídalo žádnému existujícímu genetickému katalogu. Jinými slovy, existovaly rostlinné druhy, které věda dosud nezaznamenala. Dokonce byla nalezena jedna popínavá rostlina, která se při dotyku zacvakla jako síť. Její chování se nepodobalo chování běžné rostliny. Zároveň se z hlubin jeskyně ozývaly dunivé zvuky, i když nebyla žádná bouře. Někteří vědci se domnívají, že zvuk vycházel z podzemních řek, ale když byly vyslány drony, zaznamenali něco ještě podivnějšího. Určité vrstvy mlhy uvnitř jeskyně se pohybovaly v pevném vzoru. Ty byly později pojmenovány fronta duchů. Nejpřekvapivější na tom bylo, že kdykoliv drony vstoupily do těchto oblastí, radar přestal správně fungovat a dokonce i teplotní senzory začaly ukazovat nesprávné hodnoty. Tvorové, které věda dosud nedokázala identifikovat. Jak se vědci posouvali hlouběji do jeskyně, pomalu si začali uvědomovat, že tvorové, kteří tam žijí, jsou stejně neobvyklí jako samotná jeskyně. První věc, které si všimli, byl jeskyní pavouk s něčím, co vypadalo jako tvrdý kovový krunýř pokrývající jeho tělo. Poté objevili podivné ještěrky, které neměly vůbec žádné oči. Pohybovaly se mokrou půdou hladce jako ryby, jako by se jejich těla zcela přizpůsobila životu v naprosté tmě. O kousek dál objevili drobné korýše, jejichž šestihranné schránky rozptylovaly světlo různými směry jako krystaly. Ale ještě více je překvapilo něco jiného. Někteří z jeskyních tvorů sami od sebe nesvítili. Jejich záře se objevila pouze tehdy, když se něco poblíž prohnalo. Jakmile se k nim přiblížil člověk nebo jakýkoliv jiný předmět po jejich tělech, se rozšířily vlny světla. Vědci to identifikovali jako bioluminescenci založenou na pohybu, protože ji aktivoval pohyb, nikoli tma.
přímo uprostřed všech těchto podivných tvorů se nacházelo klidné a neuvěřitelně čisté jezero. Nejneobvyklejší na něm byl jeho tvar. Vypadal téměř jako dokonalý ovál. Kolem jezera byly černé kameny, které vypadaly velmi podobně jako obsidián. Když na ně vědci jemně poklepali, vydali jasný zvuk, podobný zvonu. Voda v jezeře se nepodobala běžné vodě. Na dotek byla mírně teplá, extrémně čistá a hustší než obvykle. Když byly vzorky testovány, obsahovaly hydrotermální minerály, které se obvykle nacházejí v okolí hlubokomořských hydrotermálních průduchů. Největší otázkou však bylo, jak se takové minerály dostaly do jeskyně nacházející se hluboko pod zemí, vysoko v horách, tak daleko od oceánu. V tomto bodě byli vědci ještě zmatenější. Jack mohl tento ekosystém přežít tisíce let bez jakékoliv vnější podpory. Jak se mu podařilo udržet si živočichy, rostliny a vodu v rovnováze tak dlouho? Na tyto otázky nikdo neměl jasnou odpověď. Poté, co vědci překročili jezero, vstoupili do komory, která se zdála být zcela odlišná od všeho, co předtím viděli. První věc, která upoutala jejich pozornost, byla skála. Doposud byla většina jeskyně tvořena vápencem. V této části však byly skály mnohem tmavší a jejich povrch vypadal kovově. Geolog si z počátku myslel, že se jedná o čedič. Ale když byly vzorky prozkoumány, zjistili, že jeho složení je téměř z 97% jednotné. Taková konzistence se u přírodní horniny vyskytuje jen zřídka. Někteří odborníci uvedli, že se na dotek spíše podobá umělé slitině. Stěny této komory byly také neobvyklé. Místo toho, aby byly drsné, se zakřivovaly dovnitř, jakoby je do tohoto tvaru vytvaroval intenzivní tlak nebo teplo. Ku podivu však v oblasti nebyly žádné známky sopečné činnosti ani roztavené horniny. Poté se vědci podívali na zem. Viděli drobné kamínky o velikosti mincí, které se vznášely naprosto nehybně několik centimetrů nad hladinou. Když se jich pokusili dotknout, měli pocit, jako by je odtlačovala slabá magnetická síla. Testy však ukázaly, že kameny neobsahují dostatek železa, aby si to zdálo možné. Poté, co to jeden fyzik viděl, řekl, že vysvětlení nebude snadné. Jak pokračovali vpřed, všimli si dalšího zvláštního rysu. Některé jeskynní stalaktity rostly do stran místo, aby visely rovně dolů, zatímco jiné měly zkroucené tvary podobné vývrtce. To se lišilo od běžných vzorů tvořených kapající vodou. Po stěnách byly také rozprostřeny tenké vrstvy podobné krystalům. Kdykoliv někdo promluvil v jejich blízkosti uvnitř krystalů, bylo cítit mírné vibrace. Zdálo se, jako by reagovali na lidský hlas. Když na ně inženýr jemně poklepal kovovou tyčí ozvěna, která se vrátila, se zdála, jako by se šířila hluboko pod zemí. Přibližně ve stejnou dobu senzory zaznamenali další záhadný vzor. Každých 42 minut skály vydávaly stejný puls podobný tlukotu srdce. Nebyla to ani běžná seismická aktivita, ani zvuk nějakého stroje. Pro vědce nebylo snadné pochopit příčinu. Nakonec tým našel jednu část zdi, která vypadala úplně jinak než ostatní. Byla teplá, zevnitř se zdála dutá a její povrch byl hladký jako keramika. Když se do něj pokusili vrtat, ani diamantový vrták nedokázal dlouho fungovat. Poté někteří vědci poprvé naznačili, že alespoň část této komory nemusí být zcela přirozená. 12.0 let staré značky a záhadné signály. Když se vědci chystali opustit komoru, noha jednoho geologa narazila na něco tvrdého, co bylo zakopáno pod zemí. Po odstranění hlíny objevili kulatou kamennou desku. Na první pohled vypadala jako obyčejný kámen, ale jakmile byla očištěna, na jejím povrchu se jasně objevily vyřezávané značky. Nejednalo se o přirozené značky. Vypadalo to, jako by byly vytvořeny úmyslně. Vědci si zpočátku mysleli, že by značky mohly patřit místní civilizaci. Po prozkoumání však zjistili, že se neshodují ani s vietnamským písmem, ani se sanskrtem. Později byly symboly porovnány pomocí softwaru pro porovnávání více jazyků a některé z nich se zdály podobné protoelamskému písmu. Je považováno za jeden z nejstarších systémů písma na světě a dodnes není plně pochopeno. Podle prvního odhadu by deska mohla být stará přibližně 12.0 let. Pokud by se tento odhad ukázal jako správný, byla by dokonce starší než nejstarší civilizace Mezopotámie. Skutečné překvapení však bylo nalezeno pod deskou.
Jakmile byla zvednuta, vědci pod ní spatřili zcela tichý prázdný prostor. Pokusili se zaznamenat zvuk, ale nebyla tam žádná ozvěna. Ani jejich přístroje nezaznamenaly žádné elektromagnetické rušení. Tento prostor se choval velmi odlišně od běžných podzemních skalních dutin. Poté tým prohledal oblast pod ním pomocí georadaru. Sken odhalil několik šestiúhelníkových komor propojených jako plástev sahající hluboko pod zem. Přibližně ve stejnou dobu senzory zaznamenaly nový signál. Každých 4 minuty a 37 sekund jej stejný nízkofrekvenční puls opakoval. Neodpovídal žádnému známému přírodnímu procesu. Jeden člen týmu uvedl, že měl pocit, jako by odstranění desky zapnulo skrytý systém. Téže noci zaznamenalo rádio týmu také neobvyklé statické rušení. Později, když byl jeho vlnový vzorec analyzován, byly zjištěny určité podobnosti se symboly nalezenými ve starověkém jeskyním umění ze Sahary. O něco později v březnu 2025 se objevily zprávy o uniklé interní zprávě, která tvrdila, že další komora na místě je stále uzavřená a že z ní je detekována nepřetržitá aktivita podobná ozvěně. Zatímco se vědci stále snažili pochopit záhadný signál nalezený uvnitř této jeskyně ve Vietnamu, další zpráva všechny překvapila. Začátkem roku 2025 studoval výzkumný tým v Norsku satelitní tepelná data z arktické oblasti. Během svého vyšetřování zaznamenali stejný nízkofrekvenční signál pod ledem pokrytou jeskyní poblíž Svalbardu, který byl detekován uvnitř vietnamské jeskyně. Nejpřekvapivější na tom bylo, že se tento signál opakoval také každé 4 minuty a 37 sekund. Když byly záznamy z obou míst porovnány, vědci zjistili, že pulzy nebyly jen podobné, ale byly zaznamenávány téměř ve stejném okamžiku s přesností na milisekundy. I po kontrole časových pásem rotace Země a zpoždění v přístrojích zůstala shoda zachována. To vyvolalo mnoho nových otázek. Mezitím někteří vědci porovnali tento signál se starým sovětským projektem vrtu kola. Jednalo se o slavný projekt spojený s příběhem Z vrtu do pekla, který se před lety stal široce diskutovaným. V té době byly některé podivné zvuky zaznamenané během projektu později zavrženy jako pouhý mýtus. Ale když byly tyto staré archivní nahrávky znovu analyzovány pomocí moderního softwaru, byly zjištěny určité podobnosti mezi jejich zvukovými vzory a signálem z vietnamské jeskyně. Tato TVR zení však dosud nebyla nezávisle potvrzena. Poté někteří vědci také porovnali tyto signály s několika rádiovými záblesky zaznamenanými programem SETI. V rané fázi se říkalo, že některé vzory vypadají podobně. Zároveň několik fyziků naznačilo, že konstrukce podzemních šestiúhelníkových komor vypadá jako možný vzorec neutrinové rezonance. Byla to pouze hypotéza, ale diskuzi to dodalo ještě větší pozornost. Potom všem se začala objevovat nová teorie. Někteří lidé se ptali, zda pokud tyto struktury skutečně nebyly přirozené, byly postaveny tak, aby uvnitř něco udrželi uzavřené, nebo byly navrženy tak, aby přijímali nějaký druh příchozího signálu. Ve současné době neexistují žádné pádné důkazy pro žádnou z těchto myšlenek, ale rozhodně to zintenzivnilo debatu mezi vědci a výzkumníky. Záhadný tvor zachycený kamerou. Zatímco vyšetřování záhadných signálů nalezených uvnitř vietnamské jeskyně stále probíhalo, vědci si všimli něčeho neobvyklého na vlhkých horních stěnách jeskyně. Našli stovky malých kulatých hnízd. Na první pohled vypadaly jako ptačí hnízda, ale bližší zkoumání odhalilo, že nebyly vyrobeny ani z větviček, ani z bláta. Místo toho byly vyrobeny z voskovitého materiálu na bázi bílkovin, který neodpovídal žádnému známému tvorovi žijícímu v oblasti. Tým odebral vzorky z hnízd a provedl testování DNA. Počáteční zpráva ukázala, že část jejich genetického materiálu byla podobná starověkým členovcům nebo hmyzu podobným tvorům. Jiné části genetické sekvence však nebylo možné přiřadit k žádnému známému druhu. Vědci opět museli řešit novou otázku. Zpočátku se zdálo, že všechna hnízda jsou prázdná. Tým proto kolem nich nainstaloval kamery aktivované pohybem. Tusio kamery zaznamenaly po půlnoci šokovalo všechny. Záběry ukazovaly průhledného tvora o velikosti lidské ruky. Na zádech měl slabě zářící destičky a tiše se plazil po svislé stěně.
Jeho pohyb byl tak plynulý a kontrolovaný, že to vypadalo, jako by sledoval pevnou dráhu. Neč podivnější okamžik nastal, když se tvor zastavil přímo před kamerou. Pomalu otočil hlavu a zdálo se, jako by se díval přímo do kamery. Na obličeji měl viditelné jen jedno oko a zornice měla šestiúhelníkový tvar. Vědci již dříve viděli stejný vzor na kamenné desce a v designu podzemních komor. O několik dní později, když byla stejná oblast znovu prozkoumána, si vědci všimli, že počet hnízd se téměř zdvojnásobil. Negento ale malé stopy stejného voskovitého materiálu byly nalezeny také na vnější straně některého vybavení použitého během expedice. Tu naznačovalo možnost, že se tito tvorové dostali za hlavní část jeskyně, přestože žádný ze senzorů jejich pohyb nezaznamenal. Po skončení expedice si vědci mysleli, že zbývající práce bude pokračovat pouze v laboratoři, jenže o několik týdnů později příběh nabral další podivný směr. Tentokrát se otázky už netýkaly toho, co je uvnitř jeskyně, ale lidí, kteří se z ní vrátili. Někteří členové týmu zpočátku hlásili, že slyšeli hlasy, které zdánlivě neměly žádný zdroj. Jiní uvedli, že na několik sekund měli pocit, jako by čas plynul rychleji nebo pomaleji. Jeden člen týmu dokonce tvrdil, že jeho hodinky ukazovaly čas téměř o 20 minut dopředu, zatímco všechny ostatní digitální záznamy zůstaly zcela normální. Zpočátku byly tyto incidenty spojovány s vyčerpáním a psychickým stresem, ale jak se objevovalo více podobných případů, lékaři začali vyšetřovat všechny členy týmu. Skeny mozků některých členů týmu ukázaly neobvyklou elektrickou aktivitu v hypokampu a prefrontální kůře. Tu jsou části mozku spojené s pamětí, rozhodováním a myšlením. Zpráva také zaznamenala mírné mikropolsy. Nebyly dostatečně silné, aby způsobily vážné poškození, ale mohly ovlivnit cirkadiální rytmus těla nebo biologické hodiny, stejně jako krátkodobou paměť některých lidí. Jedna věc byla společná ve všech případech. Lidé, kteří strávili delší dobu v blízkosti šestiúhelníkové komory, vykazovali tyto změny jasněji. Poté vyšla najevo další podivná událost. Jeden výzkumník opakovaně začal kreslit spirály šestiúhelníky a další geometrické vzory na papír, když spal. Později byly tyto kresby porovnány s rezonančními vzory nalezenými na krystalových listech uvnitř jeskyně a byly zjištěny určité podobnosti. Nejpřekvapivější bylo, že si na to po probuzení nic nepamatoval. Přibližně ve stejnou dobu začala bioložka mluvit ze spánku jazykem, který podle některých jazykových expertů zněl podobně jako starověké prajazyky. Mezitím nejmladší technik v týmu stále dokola hlásil tentýž sen. Řekl, že stojí v temné komoře, kde puls světla vycházejícího z podzemně odpovídal rytmu jeho vlastního srdečního tepu. Uniklá zpráva, která se objevila později, také tvrdila, že lidem zapojeným do expedice bylo doporučeno dlouhodobé sledování. Poslední stránka zprávy byla odstraněna, ale jedna krátká poznámka na ní napsaná se stala předmětem široké diskuse. Jeskyně vás změní. Důkazy versus teorie. Co je pravda? Doposud jsme se podívali na mnoho věcí spojených s touto jeskyní, které se zdají být naprosto záhadné. Nejdůležitější otázkou ale je, která tvrzení jsou vědecky potvrzena a která jsou stále pouze domněnkami nebo teoriemi. Pochopení rozdílu mezi těmito dvěma pojmy je velmi důležité. Nejprve si povíme o faktech, na kterých se vědci obecně shodují. Son Doong je skutečně největší známá jeskyně na světě. Nachází se v oblasti Phong Nha Ke Bang ve Vietnamu. Uvnitř se nachází jedinečný ekosystém, kde rostou stromy, tvoří se mraky a dokonce lze pozorovat i povětrnostní podmínky. Je také pravda, že se předpokládá, že tato oblast je tvořena asi 400 milionů let starým vápencem a vědci zde provádějí výzkum již mnoho let. Je také pravda, že v této oblasti bylo objeveno několik druhů, které jsou dodnes předmětem výzkumu. Každý nový objev nám připomíná, že pod zemským povrchem je stále mnoho věcí, kterým plně nerozumíme. Na druhou stranu některá tvrzení stále nemají spolehlivé vědecké důkazy. Například myšlenka, že část jeskyně je zcela umělá struktura, nebo že záhadné signály, které se tam nacházejí, pocházejí z nějakého skrytého systému. Stejně tak stále neexistuje vědecká shoda ohledně tvrzení týkajících se protoelamického písma podobných signálů hlášených v Arktidě nebo spojení se starověkou civilizací. O těchto myšlenkách se diskutuje, ale nelze je považovat za prokázaná fakta.
Věda vždycky lidem umožňuje klást otázky, ale odpovědi přijímá pouze tehdy, když jsou podloženy důkazy. Proto bychom si vždy, když se snažíme pochopit nový objev, měli pamatovat na rozdíl mezi důkazy a interpretací. Někdy se objev může zdát velmi záhadný, ale dokud není k dispozici silný důkaz, je lepší s ním zacházet pouze jako s možností. Přesně proto Sondung a nové objevy s ním spojené zůstávají pro vědce i dnes stejně fascinující. Možná, že budoucí výzkum na některé z těchto otázek odpoví, nebo možná přinese zcela nové. Prozatím je nejlepším přístupem zůstat zvědavý, porozumět faktům a vyhnout se závěrům bez pádných důkazů. Pokud budoucí výzkum prokáže pravdivost některých větších tvrzení spojených s touto jeskyní, jeho dopad se nebude omezovat pouze na Vietnam. Mohl by změnit pohled celého světa na skrytá místa pod zemským povrchem. Je možné, že stále existuje mnoho podzemních světů, o kterých dnes nic nevíme. Takové objevy by mohly také odhalit zcela nové druhy, které mohly zůstat izolované od okolního světa po miliony let. Zároveň by mohly vědcům pomoci lépe pochopit, jaké bylo klima Země ve starověku a jak se příroda v průběhu různých období měnila. Někteří lidé spojují tyto objevy se ztracenými civilizacemi, ale v současné době proto neexistují žádné pádné důkazy. Pokud se takový důkaz v budoucnu někdy najde, mohlo by se změnit mnoho našich starých představ o lidské historii. Do té doby by však tato tvrzení měla být vnímána pouze jako možnosti. Tento objev také ukazuje, že i naše současná technologie má svá omezení. Někdy ani moderní přístroje nedokážou plně porozumět takovým místům. Proto by lepší technologie a budoucí výzkumné mise mohly v nadcházejících letech odhalit o těchto jeskyních mnohem více. Protože Sondung stále považován za jedno z nejvýznamnějších vědeckých míst na světě. Je výjimečný nejen svou obrovskou rozlohou, ale také tím, že každá nová studie vyvolává nové otázky. A právě tyto otázky vědce neustále inspirují k dalšímu bádání. Možná, že některé z těchto záhad budou v nadcházejících letech zodpovězeny a možná, že některé zůstanou záhadou navždy. V celém tomto příběhu jsou některá fakta vědecky potvrzena, zatímco jiná tvrzení jsou stále součástí probíhajícího výzkumu a debaty. Proto by nebylo správné přijímat jakékoliv nové tvrzení jako konečnou pravdu bez důkazů. Věda si vždy klade nové otázky, provádí výzkum a k závěrům dochází až po prozkoumání důkazů. Takže i na tuto záhadu by se mělo pohlížet stejným způsobem. Pokud se vám toto video líbilo, nezapomeňte zanechat like a dejte mi vědět, co si o něm myslíte v komentářích.